Jsem Emil, jsem automechanik a mám rád formule. Každý měsíc dolijete 3 decilitry syntetického oleje 5W40. Říkáš po každý. Má takovou drobnou sociální dysfunkci. Svět motoru, prosím. A co svět motoru? Promiň, tak na ten jsem zapomněla. Od kdy se začalo na formuli používat takzvané lízátko? Nevím, co myslíte lízátkem. Já sice mám řidičák, ale za volantem se bojím. Scéna, která byla pro mě zásadní, je určitě v postaveném trenažéru, kde si zkouší vyměňovat gumy. A když jsme to natáčeli, tak jsem cítil kolem sebe takovou výjimečnou atmosféru, že si na to vzpomenu, až mi bude 70. To bylo za mě asi všechno. Já vám děkuju, že jste mi nezodpověděl otázky a mějte se pěkně. Na shledanou. Na shledanou.